Jménem svým a jménem Tomíkovým bych vás chtěl přivítat na jubilejní 12. schůzi pro odvykání závislosti na drsné hudbě. Schůze je naprosto anonymní. Vaše závislost je jednou z neodstraněných chyb v Matrixu. Vyjmi to rádio, rituál. I'll run away. Co? I'll make the mountains open, so that's why it rains. My heart, it beats so fast. I've given up and put the fear, but still it lasts. Jedná se. Bobromil velký. Bobromil mít hlad. Dát Bobromil jídlo. Bobromil velký. Jestli nedostat Bobromil jídlo, začít mluvit jako člověk. Tak dobrá. Chtěli jste to a máte to mít. Mohli jste mě zastavit, ale nevyužili jste svoji šanci. Bobromile, sklapni a prosím tě, posaď se. Nejsi placený za to, abys v tomto filmu mluvil normálně. Vy celníci jste nějací chytří, že? Takový blbý keci, sedněte si oba. Jasný? Hele veď. Kurňa. Takhle nás setří. Roztákám ti ciferník, vole. Já se vrátím. Ale teď se budu mračit. Asi jsem usnul. Co jsi dělal posledních 5 let? Máte jen jedinou možnost. Vypněte to rádio.